nahrnulo, tak to jsou logičtí kytaristé se svojí rytmickou sekcí bubeníků. Doufám, že nedojde k potyčkám na pódiu a že budou sladěný do stejného rytmu a tóniny, aby vám teď mohli zahrát svých ani já nevím kolik připravených písniček. 7. Celých 7 písní a potom ještě 3 přídavky podle toho, jak moc budete tleskat. Tak, lovničtí kytaristé z Domečku a jejich rytmická sekce bubeníku také z Domečku. Hezké odpoledne. A první píseň Proměny.